Tyždej. Ty vole, dneska jsem včera zavítal na moji oblíbenou facebookovou stránku, ok? Moje oblíbená facebooková stránka. Jmenuje se youtuberi.cz/SK, ok? Nejkvalitnější stránka, co se týče porovnávání youtuberů a podobně. A co nevidím, že tam je? Moje nová vyřazovačka tam je. Nová vyřazovačka. Takový to klasický... Dejte like svému oblíbenému youtuberovi, rozhodně tím nebejtíme svoji vlastní stránku, haha. Je tam nová vyřazovačka, hoši. Podívejte se na ňu. Kdo tam je? Wow. Je tady. Je moje logo, protože můj obličej tam prej se nevešel. Kdo je tady? Vedry, pak Strix. Tohle je Artix, že jo, čede? Tohle je Artix. To je on, přesně tak. Herdin nesmí chybě. Nevím, proč tam vůbec je, ten stejně vypadne brzo, to je jasný. A tady z toho je product placement na Lays. Takže... Wow. Normálně... Vždycky prostě, když je nějaká taková vyřazovačka. Chcete čede dostat trošku tý lahodný rakoviny? Stačí prostě vlítnout do těch komentářů. A tam už to lítá. Rii! Já vím, kdo by měl vypadnout. Teď vám povím svůj názor na tady z toho youtubera. Oho, jen počkejte, teď si vyhrnu rukáv a dostane dělo, ty vole. Teď všem ukážu, kdo tady má ten správný vkus. Ty pičo, vole, tam to je solidní. Takže skvělý, čere. Vždycky se pobavím tady z toho. Já jsem tam, já nevím, ani kolikrát jsem byl v nějaký vyřazovačce, ty vole. To je jak volby 2018, to je důležitější než volby, to jsou youtubeři, ty důležitější. Protože většina těch komentů šestka ven, protože já jsem šestka. Ale ty komenty, kde je šestka ven, čili já ven, tak ty mají víc angery smajlíků než lajků, což je samozřejmě úspěch. Dom pokyd, dík za druhý měsíc, děkuju moc. Pane plebez, dík za 7 měsíců, děkuju. Přijde dneska Radovan? Ne, to by bylo v nadpisu. Radovan, ty vole, já bych vám řekl, co udělal Radovan, ty kokot, vole, před čarotkama, ale on mi to dneska říkal, ale zakázal mi to sdílet, takže, kurva. Dobré, co je tady, co je tu za memes dneska? Co je tadyhle? Okej, okay, čene, moje nová oblíbená hra. Okej, okay. Frostpunk, Pepe Punk je rozhodně lepší. A co je, tohle je Frostpunk, Resident Evil, protože ta hra mě včera vůbec nebavila, Pepe Punk, kvalita. Vojtěch přiřadil plebům stany. Jo, plebs, ale stany už nemáme, už máme všechno upgradenutý na baráky. Stany už neexistují. Z nějakého důvodu z toho byl průser, jeden upvote. Třídní podpora, co to kurva? What? Tohle to si někdo vyvěsil ve třídě, jo? Svatý trio, vole. Dobré, no. Skvělý. Ty vole, černé, nemůžete prostě jen tak vzít ty vole fotky svatýho tria, který je tady vyobrazený, a dát si to na školní nástěnku nebo na třídní nástěnku. To není moc vtipný, ok? Jak potom učitelé mají vědět, ty vole, kdo to je? Kdybyste radši vytisknuli ten obrázek našeho pana prezidenta, ty vole, a dali ho tam, tak hnedka budou vědět. Radovan v pátek, 0 upvotů. Ok. To je... Low res obrázek z prvního zaklínače. Dal bych si panáka. Dejte flašku, dejte sklenku. Šup a je to venku. K tomu nemám co dodat. To je prostě Radovan. Dále tu máme K-Cool emote. Ne, tady jste emote rozhodně nepřidáváme. K-Cool už tady je. Herdin meme. Výborně, čede. Další meme s Herdinem. Můj oblíbený. Birth control. Efektivita. 99% u kondomů, 99% u antikoncepce. Samozřejmě, Pavel je 100%. Stačí ho jenom sledovat, a je to tam. V jaký zol si donatoval medvědy? Pražská. S tím, že oni říkají, že když jim dorazí ta platba, tak tam to trvá ještě další 2 až 3 týdny na to potvrzení. A ty značky s těma, ty cedule u těch konkrétních výběhů, tak ty měněj kvartálně, čili ty měněj kvartálně, to znamená, že to tam prostě může být
za trošku delší dobu si nechám tadyhle z Pepeho, tak. Hodnej kluk. Vojtěch zachránil můj život, 6 upvotů. Co je tady dál? Když máš špatný den, ale Agraelus řekne, že tvůj mým je kvalitní. Ne dnes, starý příteli. Jsem nikdy neřekl, že všechny mýmy na tadyhle z tom subredditu jsou otřesný, či ne, okej? Okay? Jsem nikdy neřekl. Co je tu dál? Exposed, jeden upvote. Okej, okay, tomu nerozumím. Ta nová Radovanova multipla vypadá dobře. Okej, okay. Miluji Vojtu. Wow, tohle je wow. Wow, tahle ta pojede. Ty vole, Vin Diesel schvaluje tadyhle ten tuning. Tohle bude v novém Rychlá zbesile. A ta anténka je hezká. Krása. Co tu je dál? Návrh na emote, agr re emote. Ukáž. Ale není špatný. Kdyby se otočil, že by směroval doprava místo doleva, a kdyby se mu možná jako trošku prodloužil ten ksicht, protože to by mohlo i. To maloval Soda Popin, čili tohle to maloval Soda Popin. A to není špatný. To není špatný, když by se to otočilo. Když to otočíš a odešleš mi to, tak proč ne? To je strašný. To právě ty, a prodloužil jazyk, jo, musí být prodloužený jazyk a víc otevřená držka. A ještě oči ven, musí to být opravdu démonský, pak to půjde. Jo, což mi připomíná, mi poslal pan Mimtor ten 800 IQ emote, moment. A kurva, kam mi ho posílal? Jo, tady někde mám ty vole, ten 800 IQ emote místo toho 200 IQ emotu. A teď nevím, kde je. A už ho mám tady. Jo. Teď to mám ve všech velikostech. Jenže... Abych já to nahradil, já musím nejdřív smazat... Moment. Protože u toho Twitche, u těch emotů, tam to je udělaný tak blbě, že... Tam to je udělaný totiž tak, já vám to hnedka ukážu. Nebo no, neukážu. Vysvětlím. Když chci emoty, tak teď momentálně agr IQ je prostě zabraný už, jo. Čili já kdybych smazal teďko agr IQ, tak potom přidám další emote, ale on se nebude moc jmenovat agr IQ, protože ono to chvíli trvá, ono to trvá delší dobu, než je znova dostupná ta fráze agr IQ, že jo. Čili to je ten problém, já bych to musel pojmenovat nějak jinak, já bych to musel pojmenovat třeba agr 800 nebo něco takového. Což... Je tolik k tomu, no. Můžu to zkusit, ale já ho odstraním. Tady takhle, smazán. Opa, kde máš sakra masku? Stej nebyl teďko poslední tak měsíc, že jo. Vítej zpátky. Čau. Aha. Jo, teď když to, takže teďko. To ještě refreshnu. Dobrý, agrojíko je odstraněný, čili... Každou chvíli vám určitě čere přestane fungovat v chatu, jo? Každou chvíli zmizí z vašich srdcí i zmizí z vašich srdcí, zmizí z paměti, už nikdy nebude fungovat. Bajrakovan dneska byl by v nadpisu, kdyby byl. Tak, a teď když uploadnu ty nový. 200 IQ, teda 800 IQ. Tak, agr IQ, odeslat změny. No, tak to nejde, protože to tam je prostě ještě furt uložený v databázi, že agr IQ emote existuje, čili já bych mu musel dát jinačí jméno, musel bych mu dát třeba agr 800. Pak by tam šel tadyhle ten 800. Takže když ho tam takhle jebnu, jo, tak už se schvaluje. I don't wanna go, Mr. Agraeus. Čere, sorry, ale už jsem lusknul. Já nemím lusknout do píči, to je jedno, každopádně už jsem lusknul. Což znamená, že už prostě agr 200 IQ emote, už papa, čus, vypadni. Tadyhle ten stream tady ještě možná zůstane, ale příští stream už tady nebude, bude místo něj 800 IQ. Je pryč,
jestli refreshnete tady ten stream nebo chat, tak o ně přijdete. Už nebude vidět. Nic tam nebude.